Já nebudu proč hrát WoW Classic, já do hospody bych se mohl líst. Zdravím lidi, já jsem Honzaj a dnes tu pro vás mám opět takové rychlejší video z prostředí Vanily, a to konkrétně 5 důvodů, proč hrát WoW Classic, který má vyjít letos v létě. Je mi jasné, že většina lidí říká, jak Classic bude pro většinu jen chvilkovou záležitostí a všichni ho budou hrát jen kvůli nostalgii, která po chvilce opadne. Nicméně i tak pro zájemce o Classic tvořím toto video, abych vás zkrátka víc navodil, případně aspoň trochu přesvědčil odmítače Classicu, aby si ho aspoň zkusili. Nyní už nebudu nadále zdržovat a vrhneme se rovnou na samotných 5 bodů. První... Honzaj má videa v HD! V HD! In 2.19! In 2.19 má videa v HD, ty vole, dobrý, pokračujem. Je zde content, který už v dnešním vovku nenajdete. Na klasiku neboli vanile je spousta questů, storylinií, lore a také pár dungeonů a raidy, které již na dnešním vovku nenajdete. Hlavním důvodem je expanse Cataclysm, která přinesla revamp starých zón, především těch od prvního levelu do 60. Považuji revamp zón z Cataclysmu za velmi přínosný, jelikož mnoho zón oživil jak po příběhové stránce, tak i po té grafické. Co však v Cataclysmu zmizelo, byly dlouhé storylinie, které vás většinou posílali od čerta k ďáblu po celém světě a skládaly se většinou z 15 a více questů a většinou přinesly překvapivé rozuzlení. Cataclysm však zase přinesl provázanost questů na danou zónu, která měla za následek především jakousi větší pohodlnost a rychlejší expení. Já třeba osobně mám raději, když... Bylo tak těžký. Kdo jste hráli během Katy a hráli jste třeba Vanilla TBCčko, potom samozřejmě Botlek Katu, bylo tak těžký udělat v každé zóně prostě jednoho time agenta. A u toho time agenta tam nechat ty starý questové linky, aby si je lidi mohli dodělat? Jako já chápu, že ono to potom aspoň, řekněme, udělá nějaký feeling toho, že v té hře je prostě nějaká historie a že jsou nějaký questové linky, které už fakt jako neuděláte, s tím souhlasím, ale prostě teda přijde mi rozsekat prostě takhle strašně moc, jako tu hru, mi přijde, že bylo hrozný teda jako. Všech questliny je roztahaná všude z toho důvodu, že svět potom jako takový působí větší, ale zase vím, že mnoha lidem tento způsob nesedí a mají raději právě ucelenost v jedné zóně. WoW Classicem si tedy budete moct připomenout epické questliny jako Legend of Stalvan, která je sice je v Cataclysmu, ale ve značně redukovaném podání, dále Missing Diplomat a spousta dalších class questů, třeba jako Warlockova nebo Paladinové questlinie na stovkového mounta. Pokud byste chtěli seznam nějak... To mě člověk nenapadlo vůbec. Oni vlastně v té Katě úplně rozsekali ty veliký storyliny, přesně jako říkal Honzaj, že jo? Leď tamhle, tam něco udělají, jdi tamhle, jdi tamhle, jdi tamhle, jdi tamhle. Protože oni jakmile teda revamptuli jednu zónu, ve který se ta questová linka dělá, tak ji prostě úplně skurvili, že jo? To je mega zajímavý, ty, takže oni toho fakt odebrali ještě víc, než jsem se třeba myslel. Jakých zajímavých questliny ve Vanille, napište do komentářů. Tím však nechci zároveň říct, že ve starém světě po revampu nejsou žádné zajímavé questliny. Naopak, Cataclysm hodně zón oživil a jedna ze zajímavějších questliny je například Badlands nebo ve Stone Talon Mountains, ale o tom zase někdy jindy. To souhlasím, to bylo fakt pěkný. Tak spousta z nich má trochu jinačí příběh a třeba takový Skolomance nebo Malaudon jsou mnohem většími bludišti. Dále zde máme například Scarlet Monastery, který měl původně 4 křídla místo nynějších dvou, nebo Deadmines, kde zjistíte, kdo byl Edwin Van Cleef. V raidu tu především budeme mít... Neměl bych se smát, že jo? Já mám taky dobrou angličtinu. Že tak, pokud nevíte, kdo to je Edwin Van Cleef, tak to je prosím vás Edwin Van Cleef. Zul'Gurub, který byl spolu se Zul'Amanem v Cataclysmu předělán na dungeony, nebo původní Naxxramas, který se přesunul ve Votluku do Dragonblightu. Nyní už se však přesuneme k bodu číslo 2, a to, že to bude Vanilla server přímo pod Blizzardem. A pod někým jako jiným. Co to pro hráče znamená? Jo, takhle, že to jako není Nostarius prostě. Bez bugů a jistotu, že vaše postavy zůstanou na místě a nebudou nějakým způsobem mazány či upravovány. Tím narážím především na kauzu s Nostalriusem, kdy spousta lidí investovala hodně svého času na tomto free serveru jen proto, aby jejich postavy byly nenávratně smazány.
To je tragický, se poté většina postav přesunula na ruský server Elysium, ale i tak věřím, že toto spoustu lidí znechutilo v dalším hraní. Nechci nějak nyní obhávat bizár. Ne, já souhlasím. Představa, že třeba já mám nějaký veliký progres a teďko najednou takhle o ten progres přijdu, tak to já bych normálně se fakt na to úplně na všechno vysral. Já se dokážu to třeba v reálu připodobnit prostě k situaci, která teda je úplně z jiný hry a úplně z jiného soudku, ale třeba prostě příklad, že hrajete Magic, sbíráte fyzicky karty, prostě sbíráte nějakou dobu a pak najednou potkáte nějakého čuráka, který vám ty karty třeba prostě ukradne, že jo? A najednou začínáte prostě progres od začátku, když teda samozřejmě nebudu brát takové ty další věci, jako je třeba finance a tak dále, jo? Ale tohle to je třeba super, tohle to je fakt dobrý. Jako fakt s tím souhlasím, že nikdy bych nehrál na fríčku prostě a tohle to je další důvod, proč bych na něm nehrál, jako prostě tohle to by fakt by mě strašně stalo třeba. Můžu tomuto sedu a říkat tady o tom, jestli to byla chyba nebo špatné jednání, prostě se to stalo. Je však ale také dost možné, že se tohle bude dít i do budoucna s dalšími free servery a právě proto je lepší rovnou z tohoto ohledu využívat oficiální servery. Frička jsou mrtvý po tomhle tom, to jako si naprosto souhlasím. Postavy a tady i váš čas nebudou mazány. Také tím máte zajištěnou větší bezpečnost vašeho účtu bez nějakých větších komplikací a spolu s dalšími hrami budete mít své hry pod jednou střechou na Battle.netu. Upřímného propojení s Blizzardem. Možná docela dobrý point třeba, jakoby jenom pro ty, co to ještě třeba neviděli, jo. Ta vanila vypadá tím způsobem, že máte prostě jenom tady záložku WoWko a tady máte potom Live, takže tady máte BFAčko, případně nějaký jiný verze hry, který třeba máte už starý, a pak máte PTRko a pak máte prostě betu. Takže třeba vy, jak máte prostě kamarády ve friendlistu, tak vy je máte všichni, všechno prostě máte napojený na váš Battle.net account. A to je třeba super věc, prostě nemusíte řešit nic jiného díky tomu. Hrdem je tu ještě jedna další výhoda, a to náš třetí bod, že ho budete mít k vašemu game timeu na BFA. Yep. Tuto záležitost oznámil Blizzard na posledním BlizzConu, kdy v podstatě budete moci hrát WoW Classic, když budete mít game time na ofíku. Znamená to tedy, že budete mít Classic jako takový bonus k dnešnímu WoWku. Můžete tedy hrát nynější expanzi a když vás omrzí nebo dojde content, což se mimochodem děje zatím docela často v poslední době, tak můžete jednoduše přepnout na Classic. To samé se samozřejmě může dít i naopak. A upřímně 13 eur za měsíc není zas tak moc, pokud si chcete zahrát pořád nejlepší a nejúspěšnější MMORPG. A to říkám jako student, který hraje WoW Code Vanilla. Ty Hanzajový keci občas mě úplně rozsekávají jako. Nyní zde máme náš předposlední čtvrtý bod a to, že si vyzkoušíte raidy ve 40 lidech. Je tady v chatu někdo, kdo to zažil? Mám se na to těšit? Jako, já se na tohle třeba fakt strašně těším. Jako, fakt třeba na Molten Core se opravdu těším jako svině. A to prostě jako streamer, jako fakt mě to zajímá. Je to hard? No, jako teda oproti 15 let starý jako hře, kdy lidi neměli pomalu ani funkční mikrofony, to dneska nemají taky, ale tak dále, tak to asi nebude zase tak tragický, že jo, prostě. Je to mes, ale když něco pokazíš, tak se na to nikdy nepřijde, protože je tam hodně lidí. Přesně, banda opic, no. Někým oslavované, někým nenáviděné, každopádně se jedná o jednu z hlavních atrakcí na Vanille. Jakmile leadujete podobný raid o 40 lidech, můžete si to myslím i napsat do vašeho CVčka. Samozřejmě tyto raidy o 40 lidech jsou výsledkem toho, že Blizzard ještě moc netušil, co vlastně dělá. Podle toho také trochu vypadají i raidy, kdy zkrátka na dnešní dobu působí nevybalancovaně a nedodělaně. Všichni zároveň říkají, že tyto raidy byly těžší, ale to bylo především způsobeno tím, že ani moc hráči nevěděli, co vlastně dělají. Mechanicky rozhodně, jak z hlediska hardwaru hráčů a internetu způsobovaly nepříjemnosti v podobě větší četnosti lagů či obecné další nefunkčnosti. Představte si hrát WoWko ještě na vytáčeném internetu a najednou někdo zvedl telefon. Yep, i to se stávalo. Bude tedy nyní otázkou, zda i vanilla raidy v dnešní době, kdy už zkrátka jsou hráči navyklí na systém raidů z BFAčka a počítače ani internety už nejsou takovou velkou technologickou překážkou, budou pro hráče tak záživné, jako byly kdysi. Tak se představte, že až budeme třeba raidovat Molten Core, tak bude někdo v tom raidu, kdy bude třeba ty vole hrát na notebooku a bude sedět v kavárně na LTEčku.
Jo, to je prostě něco, co jste před těma 15 rokama nemohli zažít. Tam lidi prostě museli fakt všichni ty vole sedět u netu a doufat, že jim to pojede, že jo. Tady je to jste schopný v pohodě už dneska ošéfovat. Ale ty jo, lídovat skupinu 40 lidí, pokud by Angelius fakt byl s náma na Alianci, tak bych normálně asi komitnul a zkusil to prostě. To by mě fakt zajímalo, jak by to dopadlo. I když na free serverech lidi většinou tyto raidy bavili, takže uvidíme. U těchto raidů také bude problém, že na rozdíl od dneška zde není žádná flexible obtížnost, což znamená, že se raid nepřizpůsobí počtu hráčů a opravdu potřebujete 40. Pokud se tedy na raid aktuálního týru dostají pouze 38 lidí, můžete raid rovnou odvolat. At 40% you will stop dots, until then you will throw more dots, throw more dots, more dots, more dots. On examination. Come on, more dots. Okay, stop dots. Now hit it very hard and very fast. Lee, run to the center. Mogris, run to the center. Forsyth, run to the center. Sarp, run to the center. Isis, run to the center. Whatever the fuck you do, do not stand next to other people. Mogris, center. Just heal me. Lee, do not go away from the head, Lee. Go away. K, DPS, slowly. Come here, you fucking cunt. Touch the tail. Přesně. Well, Crashem was fair and turret. Who the fuck was that? Nyní už se ale přesuneme tak k poslednímu bodu, a to, že je to úplně jiná hra. Yeah. Tímto posledním bodem bych chtěl především poukázat na to, jak moc se WoWko od dob Vanilly vlastně změnilo. Dá se říct, že je to úplně jiná hra, stavěná na trochu jiných hodnotách. Původní záměr WoWka totiž nebyl jen nějak otexpit a užívat si endgame na maximálním levelu, ale přinést content především v podobě toho expení. Tím samozřejmě nechci říct, že se na endgameu Vanilly nedá nic dělat, ale více vás zkrátka zabaví ta po většinu dnes již nudná XPC část, která má přinést cestu pro vás jakožto hráče za obyčejného poutníka tímto širým světem. V tomto světě jste nikdo a v podstatě až do poražení prvního raidu budete hovno, prostě, musíte se vypracovat, no. Pokud si budete chtít zajít dungeon nebo raid, budete se muset víc socializovat, jelikož nic takového jako Dungeon Finder v té době ještě nebylo. Také co se týče toho samotného kontentu pro expení, je zde spousta věcí, které zkrátka sami nedáte a budete muset komunikovat především se svým okolím. Tím mám na mysli hlavně questy s různými elitkami, například třeba kotel jich je v Redridge Mountains u Aliance. Zase ty Redridge Uvodím Mountains. Zase General Chat v Barents Millerát poradí, kde najít Manglikovu ženu nebo ukradené stříbor Raptory. Samozřejmě můžete i trochu roleplayovat a hrát na věčného samotáře, který bude putovat sám, nebo jen znepříjemňovat život ostatním skrz World PvP. To vše záleží jen a jen na vás a na vašem stylu hraní, který si můžete do určité míry zvolit. Zároveň zde není žádné lítání a mnoho flamepointů také chybí, což znamená, že celý svět je pro vás větší. Zkrátka zde budete nikým, na rozdíl od dnešního super zachránce Azerotu, který rozmlátí každou hrozbu svou. Já myslím, že po legích už nebude nikdy nic zajímavého. Ale nechci nějak říct, že zaměření na endgame je nějakým způsobem špatné. Sice není Blizzard moc dobrou v práci v tom neodvádí, ale minimálně v Legionu dokázal přinést i kvalitní content, který dokázal člověka udržet u hraní. S Vanillou se to však srovnávat nedá, ne z toho důvodu, že by to bylo něco lepší nebo horší, ale spíše proto, že je to úplně něco jiného a máme tu tím pádem v podstatě dvě různé hry. Jako takovým posledním bonusovým důvodem proto, proč hra Classic je ten, že nároky na hardware budou na něj mnohem nižší a zkrátka bude mít svou starou grafiku. To je fakt dobrý pokud bonus. Pokud máte starší počítač nebo slabší notebook na cesty. Já jsem třeba strašně zpátky, tím třeba strašně jako souhlasím, protože hrozná spousta lidí si neuvědomuje, že ne každý má prostě 40 táců na to si koupit nový komp prostě. A to je jenom komp, že jo. Dneska každý má nějaký komp, nějaký noťas a teoreticky i třeba telefon, jako telefon, který připojíte třeba k monitoru prostě a přes Dex můžete hrát. A tohle to je bomba prostě, jako tohle je třeba za mě fakt super. Že prostě fakt to dneska zapnete úplně na čemkoliv a nemusíte se bát jakýkoliv flagu, jako. WoWko nerozjede, je i Classic ideální cestou, jak si WoWko zahrát a zároveň si připomenout staré časy. OK lidi, to by bylo pro dnešní video vše. Já vám děkuji moc za zhlédnutí a budu moc rád za každý like na videu a odběr na mém YouTube kanálu, kde se zaměřuji na lore WoWka, ale v poslední době mě spíše baví zaměřovat se na Vanillu a nadcházející WoW Classic, případně i různé další zajímavosti či memes. Vzhledem k tomu, že se vám minulé video o faktech z Vanilly velmi líbilo, je dost možné, že se podobných videí bude ode mě objevovat více. Dobře. Zároveň jsem koukal, že by se vám i líbilo další video ze série Den na Draklovském World Chatu.
Zde především využívám již vaše příspěvky, jelikož já sám jsem již projel celou svou sbírku screenshotů. Pokud tedy budete mít nějaký zajímavý hlas v draklovského chatu, general chatu nebo trade chatu, neváhejte mi to poslat buď do zpráv na Facebooku, na náš komunitní Discord, či do naší komunitní facebookové skupiny Honzava Murloc Army, kde můžete poslat i různé memes, či různé předměty pro diskuzi nebo zážitky z různých her. Nyní už se však s vámi loučím a nezapomeňte, hraju Vovko od Vanily. Je to slogan tohleto. No, já bych tady člověče možná jenom rád doplnil jednu věc. On to tady zmiňoval Honzaj v tom posledním bodu. A to je tohle, jo. Já doporučuji se podívat na video od Medseasona, kde tam rozebíral 10 rozdílů mezi vanilou a klasikem. A já bych třeba strašně rád zmínil jeden zásadní jako rozdíl. A to jsem já prostě. A ostatní, streameři, že jo. Na klasiku nebo na vanile nebyli streameři. Dneska ta komunita okolo těch her vypadá úplně jinak, jo. A to je třeba jedna z věcí, která najednou z toho dělá kompletně něco jiného. A třeba streamer servery budou úplně jiný, než ty nestreamer servery prostě, že jo. Já se třeba strašně těším na to, jak bude vypadat potom server, na kterém bude Soda Popin, nebo na kterém bude Asmongold prostě, nebo na kterém budeme třeba my, že jo. Takže tohleto je třeba jakoby fakt hrozně zásadní věc. A to, že vedle toho máte třeba ještě teďko Vovhead, kde už je importovaný Alakazam, je tam importovaný ten Totbot a prostě všechny věci z Vovhedu. To je prostě mega změna jako. Já věřím tomu, že právě kvůli tomu, že ten klasik je takovej starý novej prostě. Jako je to prostě podle mě jiná hra, než to byla předtím. Ale to prostě neznamená, že je to špatný.